Vítám tě u 3. dílu s Lexusem. Dneska si ho zvedneme, přišlo nám pár věcí z race shopu, uděláme si pár úprav, zkusíme tam nafitovat kola, už tam vlezou, protože jsme to neskoušeli. Domluvíme se, jakou barvu kol dáme a spoustu dalších věcí. Takže jdem si to zvednout, doufám, že bude za co. No, Japonci totiž moc nehníjou, to je strašně super. Takže to pro jistotu zvednu už tady za nosník. Oj, cítím res. Mám to zkusit za Prahy? Počkej, mám být také hovado a zkusit to za Prahy? Zkus. Já mám zbytečně oproděravým, ale ten zadek je tady v kaši. Jako není to hyper v kaši, ale je v kaši. Já zase nechci úplně to auto, jako já ho mrám. Dívej se, jak nové, kámo. Jo. Já bych tam dal ten. Stojí jako tkoč. Ten? Stojí za to, budu dávat. Nebudem. To je 2Z do zásoby. A ten dávat nebudem, určitě. Tohle jsem koupil z jednoho projektu, který byl rozdělaný a nedodělal se. Je dělaná hlava, blok, jsou tam GTčkové písty a ojky. Je tam nějaké turbíčko, které budeme prodávat. Je tam PMC setrvák, PMC redukce na převodovku a svody turbové. A zadní vana. Pro ty, co ví, jak je to se zadní vanou na EZ-tech, tak tady je zadní vana, takže jsem měl mega radost z toho. Ale tohle tam dávat nebudem. Už vůbec nenazím. Dýbráček tady. To asi chčí je. Oj. Já jsem to auto reálně pořádně ještě neviděl, jo, takže. Není to zase nějak extrémně hrozné, tak je to prostě pohnilé, ale nic zásadního. Tady tyhle kapsy, ukáž. Hej, tak čekal jsem to horší. Vím, že tady je to docela pain. Na téhle straně. Tenhle prach. Oj. Tady budu muset dát nějaké platíčko. A to vypadá, že to jen tady vzadu, to je v klidu. To je druhá strana? Kamo, ale dívej, tady všude je to cajk. I tady vepředu je to cajk. To je prostě tam vzadu. Třeba S13 taky mají problém, že u jednoho nosníku zůstává voda. A bývá to tam prohnilé. Jako krom tady toho, mi to přijde docela v klidu. Oj. Nic nám neteče, to je v klidu. To je úplně super, hej. No, to nebudeme řešit na interpekáči, ale vůbec. Hej, náhodou. Za ty peníze. Je to dobré. Zrovna tenhle trhák. Jsme teďka dávali do výběru na AHA Profi. Protože jsme vám tam s Hanem chystali výběr produktů, tam bylo úplně všecko, že? Oddělenských vozíků po kotouče, prostě úplně všecko. A dávali jsme tam i tenhle trhák. Protože je to trhák. No ale vidíte, že teďka se to hodí. Jo, používáme i do znáčky, ne? Jo. Máme tady teďka 3 křídla, neukazujemko. První. Není vůbec z tohohle auta, ale s trochou brusky a kreativity si dokážu představit, že by to tady mohlo být. Jako, není to špatné. Druhé křídelko, original ducktail na vlstovku. Napište mi do komentářů, jo, z které se vám byly být nejvíc. A teď to třetí, zásadně hlavně nejlepší. Je to. Představte si, že na to bude dnes střechový bodykit, protože jste mi řekli, ať ho objednám, tak jsem ho objednal a podle mě to bude cool. To bude to rozhánět vločky za tím autem. My s Hanem jsme za tohle. Napište mi do komentářů podle pořadí. Jednička je to maličké, dvojka ducktail, trojka tohle. Takže pište do komentářů a zase se budu přihlížet na váš názor. Han mezi tím, co jsme točili křídla, tak nasadil kolo. Hej, a jako tam je 15 nevyšel ani náhodou, kámo. Vidíš to? A tady, kamo? Ach jo. Ale u otázky si nebudu dávat podložky, víš? Zále, jsi se víc ještě? Podle mě jo. Jinak tady jsou ty gumy, o které jsem mluvil. Tolik novinek tady v jednom videu. Tohle jsou ty gumy, které opěvuju furt dokola. Jsou dobré, protože mají tady tu hránku. Takhle udělanou ostrou. Takže dobře fungujou.
Samozřejmě není to na úplně jako dlouhé cesty, protože to dost plave a dost to hučí, protože jsou to protektory. Ale jinak to funguje skvěle, že? Ale bohužel, já jsem chtěl koupit těch gum víc, ale momentálně nejsou skladem. Já jsem naštěstí vychytal v letě 12, kolik tam je? No. 11 jsem napočítal. Je tak 12, předpokládám, že tam bude. Takže, kdyby jsme měli, tak vám dám vědět, ale zatím nemáme. Jinak jsme objednali teda TAčko nakonec, bavili jsme se o tom v minulém videu, je to skrze cenu. Pokud to bude malé snížení, je tam tuším 2,5 cm, což myslím, že bude málo, tak budeme snižovat pomocí Flexa Racing stylu. Já chtěl jsem investovat do Winterpekače 15 000 do podvozku, přišlo mi to zbytečné. Takže jsme objednali s pevným snížením a napevno ho snížíme Flexou. Uvidíme, kolik ještě musíme počkat na bodykit, protože bez toho bodykitu se stejně nehneme. Ty střechy to totiž podle mě zhodí strašně dolů opticky. To bude muset počkat. A co, Hane, řízneme to teda na autě? Asi ne. Já to nebudu dělat. Flex Racing. Ne, to je riziko, no. Uvidíme, co to bude. Stalo to 8 000. A snad to bude nějak fungovat. Tak jdem na to. Tady mám jen dvě podložky. Takhle to vypadá. OK, tak to namontujeme taky dneska. Potom už máme i neony, ty tam určitě dneska montovat nebudem, to až tady se potom, protože jste mi napsali tolik komentářů, že je tam chcete, tak je tam dáme, aspoň na to první ježdění, než je urvem. Potom tu máme rukav, jerpečko, jak jsem říkal, za mě fakt úplně je to nejlepší. My jsme to namontovali všude, Hane, že? Jsme se bavili, ty jsi tam nebyl, jak jsem to objednaval vlastně. Potom jsem si vzal ze shopu deflektory na zrcátka. Jen tak for fun, tak si je dneska vytvarujeme, aspoň si ukážem, jak se to dělá, protože máme ten návod jenom popsaný na shopu, tak si ukážeme, jak to funguje. Mám tady dřevěný volant s menším odsazením, možná tam dáme s větším odsazením, máme oba dva, tak uvidíme. A máme tady i nábu na volant a voňavku Barrelmeister. Oh yeah. Takže kluci si dají kebab a jdeme makat. Sunáme baterku, aby nám třeba airbag nedal šikanu. And... Jsem zvědav na ten rozdíl TAčko versus vychcený originál podvozek. Jinak nába do Lexuse, co jsem objednával, tak má, co jsem byl překvapený, má strašně malé odsazení už tak. A když se pojáš na bavoráckou nábu a nebo nějakou kolínu, tak většinou jsou ty širší a ty užší jsou za příplatek. Ale na to na Lexusu jsem našel jenom ty úzké. Jo, ty vole, málem jsem zapomněl. Kámo, to si tam dáme. A ještě jsem tu měl někde. Tady to mám, dřevěnou kočku na zrcátko. Kdybyste někdo chtěli stock volant, tak bychom se možná mohli domluvit, že byste se pro ně mohli stavit na garáž. Co, Hane? Ne, proč? Bo to chce moje mamka. Jo, vlastně. Já jsem ještě nezačal ani jezdit Winterpekáčem a Hanova mamka už ho chce koupit. Ona totiž moc nevě... jsem dneska volala. A fakt? Jo. A říkala... No, já s tím počítám. Hej, tak nemůžeš ho nikam nenapadně schovat, až s ním nejezdí? Já jsem ještě nezačal jezdit a už ho nemám, to je super. A myslíš, že se jí bude líbit ten BN Bolík 1 tam, jo? To by se jí možná mohlo líbit. Chopet, ta mamka jede do obchodu, víš to, na nákupy kámo s tím Bolíky, ten snížený na zemi. A s tou zavařkou, jo. Aha, no, sakra. To už si tak líbit nebude. Řeknu jenom to, že jsem se nepodíval, jaké roste šroubu tady. A zkoušel jsem to a naštěstí to vyjde tak, že když tam dám odepínací nábu, tak to bude cajk. Přesně jak řekl Han, tak to je. Je to úplně akorát. Cool. Mám to rád. Já jsem se, že to bude moc prostě jakoby posunuté dopředu, když tam je to bez odsazení, protože jsem říkal na videích, strašně moc lidí má jenom fakt rovné volanty, já vím, že to je jako pěkné, ale bylo to moc namačkané, kam možná tady Lexuse, v něm to tak bylo a extrémně mi to nevyhovovalo. A tady úplně bez problému, když dáte 90 nebo 100 nebo kolik je ten velký volant, tak úplně bez problému to budete mít. Všimněte si, že já tam mám odepínací nábu, mám tam malé odsazení, mám odepínací nábu a mám to tak akorát. Když to dáte ten velký volant z shopu s tím velkým odsazením, tak to budete mít úplně tip-top. Takže bude mít odepínací volant. Vždycky na benzínku půjdu, víš, jak vám musí volant sebou, aby mi toho mojeho pekače nikdo neukradl.
Nic. Jak nic? Nic nedělám. Nic, co by ublížilo tomuto vozu. Jsem se díval a není moc short shiftu na Lexe, nebo nenašel jsem teda, že pokud tu je zase někdo z Lexusářů, který ví o nějakém dobrém short shiftu, jsem našel jen také ty čínské, tak klidně zase píšte. Já tam dám teďka tohle, to není short shift, ale long shift. Kamo, víš, jak to úplně, jak jsme se bavili v prvním díle, jak to vlastně je strašně dojeb skrze tu zpátečku, tak s tímhle máš ještě větší paku, takže ta zpátečka tam jde ještě lehčej. Je, to je zpátečka. Hej no, mám co se to bude líbit třeba. To jsme zjistili teďka, že bývalý majitel tam nechal ještě tu ochrannou folii z obchodu. Ale spíš se pojďte dovnitř, co tam je. Jope, halda písku a nějaký věc. Tam je život, to je akvárium. Mobilní akvárium. Asi s tím jezdil po pláži. Topu. Zjistili jsme, že tam je folie na tom, není to nastříkané. To je to sundám dolů, protože já bych chtěl čiré ty světla. Tyto jsou popraskané, ale... Co tam děláš? Uvidíš. To nechci vidět. Je, ty jsi dneska fakt protivný. A ty jsi nebyl do oběda. Tak, ukážem si mezi tím, co Hani děláš ty podvozek. Ty deflektory jenom můžete... My prodáváme univerzální, jsou rovné. Máme tam i 36 a 46, ty už jsou nachystané. A pak ty univerzál. Je to nejvíc easy. Přiložíte si ho sem. Pojďte se zhruba, kde chcete ten ohyb. V tom místě to nahřejete a z toho se stane úplný papír a potom jak to stvrdne, tak je to zase zpátky průhledné normálně. Teď si to pěkně natvaruješ do toho tvaru, do kterého potřebuješ. A máš hotovo. Easy business. Samozřejmě důležité to odmastit, jo? Ne, že to tam dáte zajebané ještě z nějakého ježdění po poli. V tom balení jsou vlastně tady tyhle věci. Jo, takže vidíte, jak rád už mudláne, jinak je furt krásně průsvitné. Tím teplem se to nedojebe. Mě baví, že ty šilty, no ty deflektory, jsou opět taková maličkost a udělá to prostě strašně moc na tom autě. Mě to mega baví. Člověk si můžeš vybrat barvu. Vždycky je lepší začít tady v tom ohybu, takže natlačit si to do toho ohybu a potom to až přilepit. Ať to fakt drží úplně tak, jak má. To baví, svině. Prostě úplně taková blbost, víš co? Dobré to je, ne? No takže na shopu vlastně najdeš buď to žluté, footbokem, červené, černé a jsou rozdělené na night cruise, japonské a footbokem. 5 koní, minimálně. Jedno zrcátko. Já jsem ještě uvažoval a chtěl bych to asi natáčet tak, že u Zetka jsme točili to, kolik se odlehčilo a tady nebudem točit to, kolik se přidá váhy, ale spíš to, kolik to bude stát. Takže vždycky na konci celého dílu si přičtem všechny věci, kolik co stály. Ať máte přehled. S tím, že jako hydra třeba nám strašně moc naskočí ta cena, ale je to prostě věc, kterou si vytáhneš. No. To vždycky na konci dílu asi rozeberem tak nějak. Takže budem pořád vědět aktuální částku toho, kolik stál ten Lexus na to, aby byl winterpekač. Takže jdu domontovat zbytek a... Namontujeme to, půjdeme se projet, doufám. Dáme si benzínku a tam o tom pokecám. Čus, máme tady další den, nesli jsme všechno udělat v jednom dni, takže dneska je čtvrtek, venku para drift. Lexus ještě není nachystaný, to je špatné. Ale je tam hydra, už daná, není k ní ještě navedené vedení, ale už tam je upevněná, má svůj konzoli, ukážeme si to třeba na konci tohohle dílu. A budeme dneska lakovat kola. Samozřejmě jsme na to nemohli zvolit nic lepšího, než nejlevnější spray 25% extra, skvělá krivost, závodní vlastnosti a prostě to jdeme nastříkat, doufám, že nám to vyjde, máme jeden spray. Ještě tak si teda dokoupíme další a dostříkáme to. Jak to bylo v těch snowboardiacích? My jsme před chvilkou diskutovali hlavně s Pachotou a Pachota nezná snowboardiáky, hej. Znáte snowboardiáky, viděli jste to? Protože Pachota mi řekl, že snowboardiáky nezná. Ty neznáš ani tu, kamo, no, možná tu scénku, jak jedou tím hamrem a on nabourává vždycky ty sněhuláky a pak to postaví toho sněhuláka na tom betonovém sloupu. Ani to, jak sprejuje ten snowboard. No, to někde možná bylo, ne to. Hej, Pachota, přijdeš domů a... Podívej se na snowboardiáky. Kamo, to byla modla. Snowboardiáci to bylo prostě nejvíc. Vojta Kotek a ostatní tam. Jdeme stříkat. Auto máme hotové a já jsem z toho trošku smutný,
a pojedeme se teď ukázat na benzínku a musíte mi poradit, co s tím budeme dál dělat, protože nevím, jestli to tak půjde. Takže jedem na benzínce, se to ukážem, jestli to nastartuje. Počkej, schválně. Jsem teďka na benzínku, tak si natočíme nějaké jízdní záběry a pak pojedeme M-ko spolu, ať tady musím ukázat spoustu funny věcí. Ukážem si teďka všechny změny, které se provedly na Lexusu. Vypadá hrozně. Je to fakt hrozné. Z recese jsme tam samozřejmě dali podložky, protože podložky musí být na každém autě. A nemůžou tam být, což je pro mě velmi smutná zpráva. Takže vytáhnem, to kolo trošičku zaleze. I to zadní trošičku zaleze, ať to můžeme shodit dolů. Protože já určitě s tak vysokým autem jezdit nebudu. Ale co je obrovský problém, a s tím potřebuji poradit od vás, to jsou ty gumy, které jsem vám říkal. Vzorek vypadá takhle. Takže fakt je to banger, drží to úplně neskutečně a to auto se chová skvěle na sněhu. Každopádně je to tak vysoký ten profil, že byste s ním dali nějaký offroad závod. A můžeme to vyzkoušet v poli, klidně, ale nevím co s tím. Možná když ty podložky dáme pryč, seřežem ty pružiny, protože samozřejmě jsme neměli stavitelný podvozek, protože je moc drahý. Tak by to možná mohlo být takové, že by to mohlo zalézt do půlky té gumy a asi bych to zvládl. Ten předek ještě nevím, skrze rejdy, to budu muset vymyslet, ale napište mi co s tím, jestli tam dát prostě menší profil pneumatiky a zhodit to na tom, určitě vytáhneme ty podložky, jsme tam dali z recese, protože tam musí být přece. Musíme s tím křapnout o zem, takže to budeme muset prostě předělat, aby to nevypadalo jako offroad paket. A dělal jsem na Lexus se neděl. Bomba. Korovka se dělá v tom, ne? Nebo Audina, ve Scoutu a Audina se dělá v allroadu. Takže tam nalepíme plastové lemy kámo všude a uděláme z toho Lexus allroad. Ne, já tam chci prostě asi tyhle gumy, no, já nevím. A nebo si udělám dva pakety. Jeden udělám stencový zimní a potom udělám sypací zimní. Protože na těch gumách to fakt bude fungovat prostě nejvíc. No, uvidíme. Každopádně pojďme se pát dovnitř. Ještě než půjdeme dovnitř, tak tady máme deflektory, které najdete i u nás na shopu. Je to taková úplně maličkost, ale prostě mě to baví. Je to dobré. Ještě potom dáme mlhovky do žluta, akorát je musím dát dokupy. Jo, co jsem zapomněl. Zadní lampy už nemají na sobě ty folie. Za mě to vypadá mnohem líp. A ještě potřebuji od vás poradit, nezapomeňte na to, jaké tam dáme to křídlo. To je taky dost důležitá věc. A chtěl bych ještě tady tyhle číré lampy. Uvidíme, jestli je seženem, ale kluci z Doriminaty z Polska je mají. Takže možná vezmeme od nich. Bodykit už dorazil, ten se ukáže v příštím díle. Začnu na něm i pracovat. A uvidíme podle bodykitu, kolik to bude muset sundat dolů. Vy jste mi všichni posílali video, jak Lexus hrne listí před sebou, tak to uděláme v zimě, akorát nebudu hrnout listí, ale pohrnu sníh. Pojďme teda dovnitř. Takže, novinky, které se tu udály. Máme tady naši dřevěnou kočičku jako dekoraci na zrcátku. Máme tady můj oblíbený shifter, který Han musel upravovat, protože tím, že je tam tak dlouhé, říkejme tomu pracovní název dildo, tak nešla dát zpátečka, protože Lexus má tu řadicí páku udělanou tak, že ona je víc nakloněná sem, tak se uřízla a navařila se narovno, tím pádem to tady vychází ta zpátečka. Takže se to tu nakonec vlezlo tak, jak mělo. A hydra je tu krásně zapasovaná přímo do toho kastlíku, černé hadičky pancéřové a je to krásně vyřezané tak, aby to pěkně sedělo. V tuhle chvíli ještě ta hydra moc nefunguje, za chvilku si ukážem proč. Dali jsme tu flešku s hudbou. Mě překvapil Lexus, jak hraje. Jako, fakt je to dobré, kamo. Fakt jsem z toho překvapený na to, že to je štok. Teda nejspíš je to štok, ale nepředpokládám, že by tady někdo dělal takovou úpravu. A dali jsme sem dřevěný volant s odpojovací nábou, protože ta nába, která je na Lexusy, zaprvé je hrozně úzká, což je halus, protože spousta těch náb jsou většinou vždycky dlouhé a za úzké se připlací, ale kluci měli na Rest Shopu jenom tuhle uši. Akorát tam jsou dvě vrtání na volanty, já nevím, jak je v tom, jak se jmenuje které. Tady bylo navrtané jenom jedno, takže jsem musel vzít odpojovací nábu, která má vyvrtané obě a dát to tady, protože volant má jenom jedno.
Takže máme tady nacvakavací volant a vyhovuje mi ta vzdálenost úplně, úplně skvěle. Takže to máme ready, plus se dělal podvozek. Předek je docela tvrdý. Předek je docela tvrdý, ale zadek mi přijde měkonky. Takže uvidíme, co s tím uděláme. Možná do toho narvem tenisaky nebo takové ty gumové redukce, co se dávají do žigula. Uvidíme. Každopádně, ještě jsem slyšel takový postřeh, že jsem koupil low budget auto a že do toho dávám drahou hydru a budu tam dávat i sedačku a ostatní věci. Ale všechny tyhle věci beru tak, že jakmile skončí zima, tak je z toho můžu bez problémů vytáhnout. A nebo uvidíme, co s tím Lexusem ještě bude. Už nás napadlo pár nápadů. Takže samozřejmě jsem si koupil dražší hydru, která je funkční dobře. A vím, že to není úplně tak důležité na zimu, ale jsem na ní zvyklý, baví mě. A chtěl jsem si ji tam dát, protože si ji tak přemontu do nějakého jiného auta. Takže to je asi, co se týká novinek, úplně všechno. Napište mi, co s těma gumama, jestli uděláme teda dva pakety, nebo jak to uděláme. Podložky z toho zhodíme do příštího dílu, ať tam nejsou. A v příštím díle zavaříme diferák, dáme tam bodykit, nebo zkusíme se to napasovat. A budeme se konečně trošičku projet a uvidíme, jak to funguje ten Lexus s polomrtvým motorem. Takže pojďme se teďka projet, já ti ještě jemkou ukážu pár fišku sáren, které tam jsou. A to bude konec tohohle videa. Ještě si na konci ukážem částku, a to vždycky dáme nakonec do videa, do tabulky, ne? Kolik se do toho dalo penízku. S tím, že teda napíšeme tam hydru jako plnou částku, ale říkám, tu hydru potom vytáhneme a dáme ji do jiného auta. Takže jdem se projet. Ale znáte tu větu, ono si to najde cestu. Ono by si to našlo cestu samozřejmě, že? Co si bude? Každopádně je to ta hydra. Můžeme vyzkoušet, jak funguje, protože kámo, dívej. No, můžeš. Ten kotouč je úplně totálně v hajzlu. Musíme objednat nějaké úplně ty nejlevnější brzdy, zase vám hodíme cenovku, za kolik jsme je koupili. Ale jako to je kámo, úlet. To je úlet největší. Jinak jsem si všiml, a nevím čím to je, ale kámoš má Lexuse a taky je to tam dojebané. Jedno kolo leze trošičku víc než to pravé. Nevím čím to je, i dom to tak má na Lexusu. Takže těžko říct čím to je, ale... Teď si to hledá tu cestu, víš? Ne, když dáme pryč ty podložky, tak to bude dobré. Jako ono to kope i do brzd brutálně, že? A ten zadek, když chytneš takhle, tak je to úplně extrém. Masakr, že? Kamo, počkej, to se říká, že motor před smrtí jede nejlíp. A tenhle už podle mě je po smrti, protože už to jede úplně na hovno. Jako není to úplně nejhorší, ale... Jinak jsem mega rád, že se mi ozvalo strašně moc lidí, co má Lexusy. A nečekal jsem, že je vás až tolik, upřímně. A je to bomba. Já určitě mám v plánu si jednou koupit nějakého, třeba nějakého lepšího Lexuse a upravovat si ho. Uvidíme, no. Uvidíme, jak nás to bude tuhle zimu bavit. Jsme tady a jinde nejsme. Tak jo, tohle je úplně všechno k našemu třetímu dílu s naším Lexus Allroad a vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. Tell them I like salami, right there. Bitch, I'm all around like a zombie. I got a sword on my hip. Any pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap game. Hooked on fucking bands, bitch, I mean a fucking dance. Two seater ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just